Kolik to má nábojů? Jak, kdybys byl tvůj kamarád? Ty, že mi bejtíš top do no, ty se mi vysmíváš, že žádný nemám! Aha. Jsi to zaportnul od půl metru. Co se stalo? Já se podívám, co tam máme za mody, abych věděl, do čeho vlastně jdu. Herdin Bice. OK, to je select profile. Mimikové, skvělý, ty budou v té fakeové dveře, ne? Adds a new monster to the game. Výborně. Skinwalkři. Monstra se naučili, jak dělat zvuk tvých kamarádů. Jako hlasy. OK, bombastický, na to jsem se těšil, to bude skvělý. Co je JP mod? Sound effects hoarding bugu. Jo, takže on ti chodí sbírat věci, command. To je jenom na mody. Ne. Push company. Můžeš strkat do spoluhráčů Ečkem. Co dál? Ok, to je jenom na mody. Little things je super, to přidává 7 nových scrap itemů, 5 store itemů, novýho animáka, 3 dekorační věci, jeden hazard, že tam je random teleporter v každý facility. A ještě tam je něco dalšího, to je nice. Helmet kamera, first person, jo, že ty si na monitoru můžeš dát first person. Víc dřevů. Více krve. Toggle mute. Hail to the king. Cože? Počkej. Taky tleskám ruce, mlátím bravo, díky mi za 4, díky. Jak se dává ten mood? Hej, ty můžeš normálně vlastně teďko tleskat za každý velký donos, si můžeme tleskat, my si můžeme přetleskat. Prosím tě, Vojto, přišel jsem, že když smáčneš M-ko, tak si dáváme mute. Dneska no, žádný top dona, nic takového, když přijde dono, cokoliv M-ko jako mute. Dobré. Fakt jo. Ty jo. Michar. Takže Melíško, takže ty mi jako chci říct, že třeba za 5 bábu bys mi nezatverkoval. To je hustý. To je gridy, To není gridy, prosím tě. A je to gridy. To je gridy. Okay. No, další materiál si můžete všimnout, tak je to, že máme bodycamy. To je který je monitorovaný. Jo, to je banger. Na monitor můžete kouknout, tady je LV. To je když hraješ AVPčko, blázne. Když vám přijde, že to vypadá jak ze slona, tak je to tím, že jste si to zapomněli nastavit. Hele Pavle, já se strašně omlouvám. Hej, já se všem omlouvám za to, co teď udělám, ale Pavle, nepřijde ti, že tenhle zvuk je trošku divnej. Ne, proč to děláš? Co ti připomíná? Já nejradši kombinuju tady tohle, co má hi-set, tak prostě berkuju a teď začnete tleskat. Jo, to je ono. To ok, já jsem doslova teď čerstvě unbanet. Já jsem doslova... Hajze, ty jsi prostě vojel! Ty jsi taková š... Ty vyloženě si, ty jsi věděl moc dobře, co udělá a nechal se zvopíchat! Hej, já se teď cítím jak Oppenheimer, já jsem spustil řetězovou reakci, ten Pavel bude nadržený celý playthrough. Vojto, my jsme jenom chtěli ukázat sex 2.0, nech nás. Povídej. No, zbytek asi se nechte překvapit. Jako... Dobře. Tak jo, tak to tam našteluj, ty už víš co a jak, protože jsi nás zradil a hraješ to i s někým jiným, tak to tam našteluj. To je pravda, jakoby. Já jsem to hrál před váma. Největší je definitivně tady Herdin. Pavle, kolik už máš jako hodin na Lethal Company? Tak 40, ne? 30 má, koukáš. Hej, já bych ho vyhodil a vzal Mášu. Je dobrý, že mám 30 hodin, ale mám pořád nejnižší rank z vás. No? Pavle, děkujeme za mody, můžeš jít. Pavle, díky za modly, stále teď se vyprovoď. Tak teď to přebírám já. Jak se tverkuje? Jak se tverkuje, ty vole, nejzásadnější otázka. Uděláme tverkující stonožku. Brumbre, díky za novýho, Red Bullet, díky za 60, Kobe, díky za 11, díku. Tverkující stonožka, za mnou, hoši. Já nechci být součástí tohle uskupení. Ale chceš, Vojto. Já fakt nechci být součástí té z toho uskupení, ale tu, že jsem sem dneska dorazil. Chceš, dělej. Pavle, zdokumentuj, Vojto. Jo. Měl jsem na oběd dneska mexickou. Okej, fuj, ty píše, dobrý. Vyborně, tak to bych tady si někdo nepřečetl smluvní podmínky nového iPhoneu.
Počkej, co to... Okej, a dost! Dobré, přistáváme. Dej tam, vyber už něco. Ja. Čaj, já si myslím, že dneska to bude klidný Lethal Company, že jakoby dneska nemáme ambice dělat tady jako nějaký šílený... Nebo jako tady opravdu zkoušet ty nový mody, víš? 35 LP do Diamel, dopotřebuji nějaký hype. Točka. Blázen, ten Gridy, blázen. Máš Gridy ve funku už? Ne, ale já tam mám takovou pěknou gold holku. A teďko, potom od té doby, co mám ten skin, tak ten Fortnite neironicky hraju i offstream a reálně jsem se přestal bavit s opravdovýma ženskýma. Dneska mi napsal Pomo, že jsem se opět stal nejoblíbenějším uživatelem na CSFD a chce po mně seznam mých tří nejoblíbenějších filmů a seriálů. Čo ti jebe, takže budeš bydlet ve Vítavru? New creature data? Kdo triggernul? Aha, já slyším, že někdo má plnou... Hej, tohle je sus fire exit jak blázen, ne? To je ten fejkovej, ne? Co to bylo? On měl plnou pusu zas nějakého jídla, z něho tak hajzek. Více problém, to je ten looter! To je ten looter, on má ten nějaký sound effect. Ty... Pavle, co jsi to tam dal za hentai mody? Ty, hej, ty nemůžeš vyskočit. To se nedá vyskočit ani na to zábradlí pořádně. Kdo to namodoval? Kdo nechal toho Pavla vařit? Slyšel, hajzec si vymýšlí, že říká nějaký jípí. Proč tady je, proč je to tady černý, kdyby tady byl enemy? Tam už nic není, myslíme. No to ani tady to pro něco. Pavel nejzkušenější hrát. Oh! Skvělý, vole, skvělý. Viděl to? Jo, viděl, tak pojďme doprava. Já to riskuju. Blázen, tak počkáme na úvod. Twin Peak, Herdin Collected. Haló? Dneska nemá šanci. Ty vole, jakoby je tady zelená sračka, možná odjíždíme, no. On už je stejně 6, já si myslím, že dobrý, bo je první planeta, ne, to chápeš? To byl jenom Vojta, Spiru. Aha, okay. To se byl jenom, aaaa! Už tam byl plovajzník, chlapci, velice nebezpečný. Počkej, jaké je mute? Jo, takhle jsem muted. Jasper, díky za darovanýho Saba, Zevlo, díky za 7, Názdárek, Fast, díky za 58, Nahy, díky za 50, jdu do Točaléry, to teda kurva deš. No nic, jdu si užít s Pavlovou mrtvolou. On umřel! On umřel! Takhle by to Mimik nezahrál. Hele, jakoby podle mě si Pavel vzal k srdci to, že my jsme mu řekli, hele díky za mody, ale je čas to ukončit. Počkej, polož ho, já udělám gridy na jeho mrtvole, to jsem vždycky chtěl udělat. To je disrespectful, já ho radši vyhodím. Co? A mu hodil. Dobrý, můžem letět. Tak jdem. A jako první zastávka v pohodě, ve skříni máme ještě kolik, asi dalších 50, 60. No, máme tak za 3 kila pohodička. Úplně na pohodičku. Jako kdyby to Pavel netrolil, tak jako to. Hmm. Pavle! Pavle, ne! Kdo tě tady nechal? Dobré, tak jo, odlítáme. Nechte toho Pavla. Čipi, čipi, da, čapa, čapa, dubi, dubi, da, já ho schovám tady. Get greedy, don't pay well. Hotovo? Můžem. Myslím si, že tohle byla velice kvalitní první zastávka. Jo, byla produktivní. Jo. Laser pointer. Napiju si baterko. Jak moc lootu stejně pojebete za gun? Tyhle podívám se do shopíku, jestli tam nejsou nějaký nový věci. Jsou tam, teď tam by mělo být to kladivo clownský, ten multibelt tool. To jsem já. God Freaky on Friday night. Co? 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 To mi řekla ta hra?
Já ukazuju nový trend. Nebyl dementní, co to znamená být real man? Nejlepší mým, prostě, všech prostě dop, tancující Uganda koček a je to cute. Čet, já odcházím. Já se s ním odmítám bavit, mám menší do nohek. Já s Vojtou jdeme brchem, vyběžte vlevo, vyběžte vlevo, běžte vlevo. Vojta chtěl pokoj a vy musíte furt lít za ním a furt tady mlít. Přesně, konečně se mi někdo zastal. Konečně se mi někdo zastal. Ten fire exit nemůže být mimik z druhé strany, že ne? Ok, dobrý. Rovnou ve skladu, super. Já to ochladím. Cookie mold pan. Láhle, super. Po pivu. Dej mi to, já to odnesu. Pivánky. Za kolik? 7,40. Aha, my jsme propojení. Čipi, čipi, čepa, čepe, dubi, dubi, daba, daba, má... Drž hubu! Už nikdy to neříkej. Ty vole, není to tady nějaký. Čipi, čipi, dubi, dubi, daba, daba, má džikomi, dubi, dubi, bum, chipi, čipi, čepa, čepe, dubi, dubi, daba, daba, má džikomi, dubi, dubi, bum. Ok, lidi, co chtějí tohle posílat, to můžou posílat jenom lidi, co mají saba, ok, tohle to může být jedině v donu. Nebo v rámci saba. Je čas zvětšit minimum dono na 488 korun. Ne, dobře, na 501 korun, abych se po každý mohl pochlubit Melicharovi dle gentlemanských společně schválených pravidel. Děkuju, Logmi. Little Nezmar, díky za novýho, víte tady. Peno, díky za 40. Lenio, díky, jak to ješ, čau. Tahle ty piva je tak nevděčná práce. Hotovo. Tak, po pivu. Konvice. Cookie pan. Úžasné. Tady jsou 3 kila plus. To nebyl sound ze hry. Bohužel, nebyl. Sorry. Ain't gonna happen. Čipi, čipi, čepa, čepe, dubi, dubi, daba, daba, máži, komi, dubi, dubi, bum, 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 bum. I cannot tolerate. Čipi, chapa, čipi, čipi, čepa, čepa, dubi, dubi, daba, daba, čipi, chapa, čipi, čipi, čepa, čepa, dubi, dubi, daba, daba, čipi, chapa, čipi, čipi, čepa, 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 čepa. To je pravda, jakoby na tom vyrejžovat, to musíš ne... Haló? Jsem zpátky! Čipi, čepa, čepa, dubi, dubi, daba, daba, čipi, čipi, čepa, čepa, dubi, dubi, daba, daba, čipi, čipi, čepa, čepa, čus, ne? Dubi, daba, daba, čipi, čipi, čepa, čepa, dubi, dubi, daba, daba. Všechno jsem zaplatil, všechno jsem odnesl, co máte novýho? Dal jsem tam ještě za 2 kila věcí venku. Banger. Co? On to řekl? On řekl to slovo? Já jsem řekl banger. No tak teď, ty vole, to nebudou 3 dny, kamaráde, to bude... Já jsem řekl banger. Já jsem řekl banger. Hej, tohle je ten teleporter, že? No. To jsem já, ty s***a, hojda. Čau, to. Zrovna jsem přišel. Udělal jsem. On udělal teleport nulo, o asi 5 metrů, ono to teleportuje semhle doleva. To bude proto prostě semhle. Ale, počkej, já musím zjistit, jestli to pokaždý teleportuje náhodně, uka? Jo. Tudy, tady jsme to ještě. Aha. Mě to teleportuje od 0.5 metru. Co se stalo? Já se... To jak mě vysmál. Shit, já jsem to video pořád neviděl. Cizí neštěstí, tančit na něm čardáš, to je fakt sranda. To teleportalo na minu. Je to loď, prdel, ty vole. No tak tohle bylo absolutně perfektní, ty vole. Můj třetí teleport jak si nevyšel, ale to by nevyšel hned první. What? Ty vole, tam je nevím, já jsem vůbec neviděl to se. Ten Melichar jak sleduje ty first person kameru a říká si, kam se asi poděli. Co? Oh.
komu jako? Kulasovi? Ty vole, no jistě, já, ten je zase zpátky na šopolik Adel, Lourou už. Ty vole, my jsme hrozně ale bohatí, to je nezvyk vidět tak plnou loď věcí. No, no, teďka přijde ty mrtvoly. Agrelus, počkej. Děkuji Infer za 50. On šel zpátky do bázy, aby tam dropnul tvoji mrtvolu, která to slova navíc nedá. A hej, se to nevíš, jaký jsou slova? Gridy jsou good, ty to budeš určitě znát, tobě je 10. Ty pičo. No fakt. Co? Cože mi je? 10. Hail to the king. Ne, fakt nevím. Bimbo, chumbo, wikipity bimbo. Já si... Ty, okej, okay, my jsme nechali naživu ty dva nejinteligentnější členy. Hajset 2 je u mě v chatu a má 16 měsíců. Co jáš hajset mamina? What? Hail to the king, baby. Já se na druhu podívám hned teď. Pojďím vyvoutovat early leave, Pavle, jinak tady budem na věky. Jo, počkat. Jo, to I said right foot creep, oh, walking with the heater. Look around, stay low, make sure they don't see you. Catch him bad, walk down, face him with the leader. Když to ještě jednou, hajzete? To je blázen. Tak jo. I said right foot creep, oh, walking with the heater. Look around, stay low, make sure they don't see you. Ty mody jako reálně nejsou ta nejhorší věc, kterou jsme tam přidali do té hry. My jsme ještě přidali Oravce, který to týden nehrál. Ještě jednou. No, je to bomba. Já to ukážu Pavlovi, až přijde. Přijde no. Přijde no. Tak počkejte, žije ještě Pavel? Ty vole, to je kokot, ve. Kdyby kurva někdy... Potom jsme ani nevšimli toho voutu, že odletěj a Hajzet tam... Hajzet stojí... Hajzet stojí už minutu na místě, nic neřek a jeho poslední slova byla fakt Kulasovo story. Já ti říkám, že on doslova sleduje Shopaholic Adel Lore Live. Hajzet! Já ti říkám, že se dívá na Kulase, vole. Já tam nejdu už 6 hodin, ale víš co, vlastně nic, já to risknu. Tohle, my máme někoho, kdo má doslova prostě ví, co je opravdová cinkačka, než hraní s kámošema. My pak máme autistu, co se nepodívá na monitory. A pak máme blbečky, co stoupnou na minu. Ty víš ty, kdo je Kulas, však je to dosáhl můj divák, ty Magore. Jsi neviděl tu úplně původní fotku, ty vole, kdy se propálo, že spolu chodí, kde měl moji mikinu. Ty je fakt dement, já opravdu nevím, vole, chlapci. Nemalý giggle. Kámo, já chcípám z týhle hry. Hej, ale fakticky, jediný kdo přežil, je HiZ, protože je alt-tabnutej a sleduješ Adela Lore. HiZ-e? Vyhoďte ho z té party, nemám na ní nerby. Hej, ale seriózně, někdo vyhoďte HiZ-a, on doslova... 23 let. Já mám prostě ví, že Adela Lore se píše teďko live, venku zima, začíná noc. On to fakt potřebuje, ten Lore, teď hned. Kurva, on asi neslyší, co? Ne, on nás moc dobře slyší, akorát, že ty vole, to se vystříhá, edit stejně vyjde. Okej, už je čas na další mod, je čas na další mod. Kup to kladivo, ať ho můžeme rozbít. Ne. A to nemáme taky, ale máme něco lepšího. Ale zase na druhou stranu, jo, máme ten kick, že jo? Jo, co dělá? Vykikuj ho. Co dělá? To je ono. Pojď, ještě kousek. Dokopeme ho tam, má jeď začne sbírat. Super, pojď. Pokračuj. Ty vole, ale tohle je jediný způsob, jak dostat introvertní reakční močku prostě ven na party. Jedem. Jak to dělá? Ečkem. Ečkem. Ale je to na staminu. Přesně se střídat. Klap zubova 11. Kopej. Trošku doprava. Chci najít tekutej písek. Tak. Hej, ale je to reakční prase, než dáš ty vole do kopce, to je jako fakt námáha, vole. To je všechna stamina v píči po dvou kopech. Ty vole, víš kolik táhneš volt objednávej teď? No, kopuje před sebou. Pánové, můžete mi říct, co děláte, kurva? Hej, co děláte, dementi? Ty vole, jakoby my jsme ti doslova ušetřili čas, ty reakční prase. Ty jakožto typický zoomer to asi víš, ale víš, že když na YouTube zmáčkneš dvakrát pravým tlačítkem na video, tak tam mi dám popravdu. Ty pičovo, to je fakt skvělý, ho. Matej sádík za 14, myslí se hodíl 74, Delu sádík za 31. Melichare, kolik máš dono, top dono, musím to, já potřebuji, jak moc to... 200 korun, kamaráde.
OK, tak to je na piču, to je jakoby... A teprve začíná. Noc je ještě mladá, šefí. Noc je ještě mladá, ale jako bude to ty vole zhajzet všem, to bude nadlouho. Až mi to ukazuje turetu. Vojto, musíš pochopit, jsem si musel odběhnout, když Šopa Honza právě vydal video, že jsem mu prej slíbil 2000 za to, že se porodí s Adélou. Cože se udě... Cože s Adélou? To bylo? On vydal video, kde on prostě natočil video, že jsem mu slíbil 2000 korun za to, že se pohrotí s Adélou a nastreamuje to nebo co. No tak mu dej 2k, ne ty hovado. Dej mu aspoň, ne asi plať ty vole těm lidem za content aspoň. Nebuď... Kolik jsi na něm vydělal už peněz? Přesně, IZ, měl by se strašičku sáhnout na svědomí. No, ale... Jakoby... Jdeš teďko do Adély? Ona stejně vždycky chtěla bydlet v Liberci, ne? Jo, tak já jí půjdu, že jo. Hlavně novostavba, já si myslím, že jí to bude lákat. No to je. Je velký byt na všechny ty její věci, to je. No ty vole, jak to nevím, jestli je nějaký byt, který je dostatečně velký na všechny její píčoviny. Zajistit ty pivásky, jo. Ty píčo, tohle potřebujeme odemknout. Tam je hned zatím tureta a teleport. Jo, tak to asi nebudu. No, ten teleport bych vyzkoušel. Já bych ho stopnul. Vojta už ho vyzkoušel. Hele, Aizet, myslíš, že Adéla byla někdy na ještěru? Nevím, ale Brunsík mě tam zval teďka, já si půjdu. Co ti jebe? No ale ten, než to vyjde, to budeš mít na hodně přestávek. Ty krávě. Tu. Tak nezapíná na to, že Šopa Vojta je furt Agrbaj. Je tady jsou tyhle ty nový ty? Co to je? Hele, jakoby, hele. Já si ho do bytu nevezmu. Koho mě? No jako ne tebe, ty vole. Ale hele, to, že má moji mikinu, to, že má moji mikinu, je sice samozřejmě super, jo? Jako nějaká loyalita k bajs, ale... Já nevím, jako mít tvoji mikinu je docela mainstream, že jo? Fuuuuh, Pavle, ty mi dáváš ty vole fuck jako náklad. Ok, jestli mít moji mikinu je mainstream, tak co je mít Balenciaga boty? Pavle, udělej svůj boomerský rozbor. Vojta mi může políbit šošovitu. To ne, kurva, dnešní večer nemůže být horší. Vojto, mám pro tebe 4 slova. No. Pět možná. Já mám dvě, já mám doslova dvě, mě stačí dvě. Tisíc whisky. Drž píču! Fuck you! Taky tohle není The Sims, ty vole, tady nemáte prostě sedět a doplňovat si energii a hlad a všechno, ty piču, jdeme dál, jsou dvě odpoledne, jdeme pro další šrot. Ty ten Pavel normálně, jak už to má na grindění 400 hodin. Pavle, máš víc na tomhle tom nebo na Baldur's Gate, přiznej se. Já jsem Baldur's Gate ještě ani nekoupil. Ty piču. Pavle, manželka ho má dohranej, ta už jde druhý rán. Já si furt nemůžu zvyknout na to slovo manželka, mně přijde, jak kdyby hrál s Lukášem, vole. Pavle, pojďme se bavit o něčem, co je blížší prostě naší generaci. Pověz mi, co si myslíš o Balenciaga obuvi. Mimochodem, Melicharovo top dono má teďko tvůj divák, takže jste ho pěkně vymrdal. Je to kulas? Hajzet, a myslíš si, že by se teďko měl přejmenovat na Bezdomovas? Když bydlí 2kk, 40... To si blázen, Vojto, já už jsem všechno zjistil. Fakt jo. Tu rozměry bytu, kde ten byt je, kolik tam byl nájem, všechno už vím. Ty pičo, tak to jsi udělal větší přípravu na byt, než já, když jsem to nekupoval. No já jsem přípravu neviděl, mě to poslali lidi. Tady nic není. Tady jako tady nám chybí klíč, no, tady jediný, kde jsme nebyli, je tady dole, že jo, prostě, že potřebujeme to. Fire exit, ale nevím, kudy se jde do fire exit. Jak 2kk může mít jenom 40 metrů? Ty vole MFR nikdy neviděl nemovitosti v Praze, nebo novostavby. No a musíme přes Fire Exit jedině, tady si. No přes Fire Exit nejdu, já se leknu. Tam bude určitě Mimik a bude to první rejt. Já si myslím, že bychom měli odlít, no.
Já si myslím, že je čas letět do prdele. Mě pořád hraje ta kočka v hlavě do prdele. Jak jste zůstal? V Hongkongu může mít 2KK i 4 metry. Pářmené, dík za 4, nazdár. Čipichapa v manipurštině. Malecha vypadá, že je v píči. To jsem já! Už vidějí tu kočku. Tak si na ně počkáme. Ty ježiši maria. Oh, show me the money! Cyberpunku, díky ti moc. Pařmene, díky za 4, děkuju ti. Stejný smysl jako tohle, co jsi řekl. To je jiný téma, to si úplně, jo. Hail to the king, baby. Podleď! Kdo? Někdo prostě. Kde jsou ostatní? Na nechané mrtvej. Při, kdo to mluví? Mluvíš? Já. Možná mi něco vylítnulo. Já mluvím. Ha? Odkud mluvíš? Jmenuji na tom. Z tvojí duše. Jak jsi to udělal? Kde jsi byl? Ten Pavel je solid snake. Wasn't tak quite around. Jasné. Já jsem udělal sick flip, mám jako note, blázen. Měl poděkovat, ale potom přišel Greenbite, který hodil top dono, proto jsem zapomněl před... Já jsi skočil na strop. V českém v tom pořadí. A my ještě vzal slovo. Pavle, dej tam pana obchodníka. To už zase nefungují, to už zase nefungují stream elementy. Jak nefungují stream elementy? Če, do prdele, jako chcete mi říct, že já prohraju proti Melicharovi, protože nefungují stream elementy, to je nejhorší věc. To je nejhorší možná věc. Ting, ting, ting. Já ho trefím, toho kůka ničím. Epická reference. Tak jo, chci teďko, ten cash, chci vidět obrovský hromady cache. Přesně. Hej, co je ten fialový mimozemšťan? Fialovej. Nejde to sníst. Chápaká je nasranej. Já jsem taky pěkně nasranej. Ale to ještě nejde. Last chance to look at me, Hector. Už to mi jde dát. Páknutý, jo. Páknutý. Já mám být na tady nějaký jetpack, ty trobové si to nevšimnou. Cože jdeš? Už jste chtěli rovnou natekat. Pojímá mě, že moc žereš. To jsem byl já! Proč jsi mi zavřel před obličejem? Pojď, ty můžeš. Je, ne? No? Kvota dobrá na první level. Ty krásou kaž. Ty píču, hele, musíme, hele, pojďme rychle koupit. Pojďme koupit něco dobrýho. Ne, nemůžeš, musíš skončit den. Ne, nemůže, jsem musel jsme sajnáčky. Já koupím. Dej tam titán. Já vím, co chci. Ne, dej, ty tam koupíme, ne? Co chceš koupit, Pavle? Chceš rovnou na titán, když nemáme ani jednu lopatu? Máme jednu v týmu. Já to pochopil, Isete. Prvnost, no?
Já to ale Pavel pochopil. Ne. Pavle, myslel jsem tebe, chápeš to? Proč mi nic nepřilítlo? Chápeš to, Pavle, myslel jsem tebe. Hajzete, na grupa, se kterou hraju víc jak s váma, tak ten joke už dělá pětkrát, takže... Jo! Mediální magore a sleská. On je vánoční. Kde to je? To je vánoční. Kdyby mi kamarád dali test, je to píči. Nesou věci. Jebna to je píči. Nic není. Ty vole, mám to. No jistě. Tak to je super ten zvuk. Čau, nepřišlo mi zase upozornění, že si live souvisí to s banem v nedávné době. Vůbec nevím, pravděpodobně ne. Ty, ale ty její oznámení jsou na píči už mega dlouho. To samý Stream Elements. Ale na hlavní stránce teďko někdo psal, že tam nejsem, protože jsem měl ban nedávno. Nefungujou subonly streamy, ne že bych to potřeboval. A ještě něco mi vzal. A záznamy jsem musel všechny znova zprovozňovat, protože po banu ti je, oni tě všechny skrývají automaticky. Je něco, co jsem objednal, na hlavní stránce nejsi, protože tam není dost místa na kozy. No, když se podíváš sem, když se takhle podíváš na tu obrazovku před sebou, tak vidíš díru tvojí mámy. Hej, ten Pavel je fakt rozrajtovaný. Vidím tam tebe. Jason. Vidím tam jenom tebe. Vypadáš jak díra mojí mámy. Wow. Sorry. Jsi schopil flaga, ne? Tak zmrdeč si, teď jsem tady kapitán, podívejte se všichni na mě. To ne, ten píčus musel já koupit ten Commando Rocket Launcher. Jsi to koupil? Já jsem tady kapitán. S tím s tebou nejdu. Ty jsi taky koupil ten Rocket Launcher. Okay. Já s tebou nejdu. Počkat, ty jsi taky koupil Rocket Launcher? Ano. Ty píču, No to ne. To je multi-tool. Jo, ty můžeš mít víc slotů, když máš ten tool. Aha. Ty píčo. A jak to funguje ten raketomet? Co ti jebe? Kolik to má nábojů? On zabil tři lidi najednou. Right. Já doufám, že to všechno natáhá zpátky do té lodi aspoň, jo píči. Ať veme prosím ty věci, ať veme ten show. Já jsem myslel, že tady není friendly fire. Není tady friendly fire. Sraket, musí vzít ten tool belt, tak může toho nejíst víc a on neví, co to dělá. Taky to 100% má omezený náboje. Dá se, ale není umřel v dobrý poze, v kytarovém skluzu. Čena mi už přišel docela jako duch Vánoc. Tak. Raketou na Mars. Ten raketomet byla chyba, ty vole, s tím lidou uzavřených prostorů nemůžeme nikdy jít. Tady hoši, ty vole. Slušine, děkuju za 666, ty magore, děkuju za pekelnou. Budeš mít lopatu, zkusí nabít. No. Capono, díky moc, Master Yi, který sám. Pane Peter, díky se s tím. On tam normálně pořád stojí jak čůrák, na to točí mi podbírá, tak si říkal, to asi nemá Friendly Fire, tak vystřelím ještě jednou, jen tak pro content ze srandy. Boom, on to byl triple, ty vole. Triple by Big Cripple. Ty jo, ty monstra, ale vybombardujeme tím raketometem, jen co odletíme. Ty si musíš všechno odmakat, ty. Ano, ano. Ty piču, to je nákup jak blázen. Kde má ten tool belt, ten kovon? Mami, přines kameru, to byl ten kovon. Když je ztracenej moment, co cípneš. Aha. Protože já se trošku, já se bojím. Já nevím. Já jen nechci slyšet. Ty vole, ale jakoby... Tolik moc se nestalo, ne, reálně. Už jsme utratili všechny peníze, takže... On spadl do venty, ty si umřel hned vedle. Nemají odkud brát. To kolik toho nakoupil, ježišmarja. Pane, to spadlo dolů do venty, měl by tam jít. Udělám si to sama.
Když kolem sebe nemám žádné chlapy, dělám si to na sama. Na Jestra, Coilheady a Ghost Girl jsou vám zbraně zbytečný. OK, jakoby vím, co je Coilhead, co je kurva Jestra, Ghost Girl je ta holčička, to je Alma. Jako dostaneme nějaký mínusy, ale jsou zanedbatelné ztráty. A prdel poznáš celou. Milion baterek, smells by mohl like Hajzetův tata Chippy Chapa. Tak to by bylo divný. Jak on bude za ty baterky dát. To je, že nezbyl na ten boombox. Tam byla nějaká lopata? Jo, já to chápu, tři lopaty, jakože oni kluci, no jo. Spadl toolbelt. Jestli slyšíš ještě jednou ten joke, ty vole, že někdo z nás je lopata, ty pič, pak to ztratím. Pale, v klidu, hele, budou Vánoce, OK, svátky klidu a míru. Nesmí se nechat vyprovokovat ty vole lidma, který nevidějí na vánoční stromeček na náměstí skrze všechen ten smog. Tak, kvotu jsme splnili, řekl bych, vynikajícně přímo. Letíme. A teď si jdu zacpat uši. Neslyším, la. Nic neslyším. To byl omyl, pardon. La. Zasraný Vánoce, zasraná zima! Jela tady se mnou banda šupáků! Ale proč si mi nevaroval, že tu má Friendly Fire? Svým novým přítelem je moje bejvalá žena! Klasické. Tak, jsem rád, že jste se pobavili. Zatímco já tam musel uklízet. Proč nejde vzít ten raketomet? Já, kam jdeme? Jdeme na tu ledovou. Proč nic nejde vzít? Ty raketomety mají samozřejmě omezenou munici, takže gratuluju, tady jsme 3 kila za raketomety, který jste vystřelili úplně do oven. Ale ty vole. A vy budete chtít jezdit tak agitky tam, vole, jako s čím? Tady to má jeden náboj ještě, to je dobrý. Počkej, proč mají oba dva jenom jeden náboj, jsme oba vystřelili dva? Dělej, šup. A to tě chci vidět, Makal, to tě chci vidět, Makal. No já makám na rozdíl od tebe, já tady dělám pičoviny. A oblíbená, to oblíbená hejze, to být předprogramovaná hláška. Já na rozdíl od tebe tady žádný raketomety a pičoviny nedělám. Já počkej, moment, Lukáš, dej mi ten raketomet, náhodou mám být. Já jsem si ani jednou nevystřelil, já jsem si koupil raketomet, a musí na 60. Co to kurva je? Vypadl proud, vy kurvy. Jo, protože ho tady někdo odstřelil, že? Já se moc omlouvám, já jsem nabil raketomet. Já jsem vzal ten raketomet, dal ho do té nabíječky a ono... Ne, ale ono to je prostě asi moc velký na to, no. Zkus to ještě jednou. Ty vole. Ale... Dobrý už. Ale... Jakoby... Co to kurva dělá? Já vůbec nechápu, jak to může mít ještě nějakou munici. Čau Vojta, zeptej se Herdina, jestli se po jeho uzavření sňatku s Míšou změnil jeho sexuální život. Já mám dělat, že odstřelil monitor do píči. Fakt? Jedno, letíme na slepo. Ne, nic neví. Ale mě to napsal člověk v chatu, já se omlouvám. Tak. Kde ta skýně má? Baterky máte, lopaty máte. Ano, ano. Let's go! Jak? Vy běžte. Běžte napřed, já ještě něco. Děkuju Klimo za 50. Nebudu se ptát Herdina na jeho ženu, promiň, já mně to nepřijde vtipný. Já jsem se naučil za ty roky streamování neřešit partnerky nebo nepoužívat je na nějaký ty vole prvoplánovaný humor dalších streamerů, protože to nestojí za ty joky. Víš? Genki, děkuju za 50. Máš něco? Máš baterku, lopatu? Mám baterku. Raketomet jsem nechal tam z bezpečí. Kvůli bezpečí nás všech. A oni tam ještě nakupujou klídeček. Oni nakupujou, my makáme. Zatím co oni nakupujou, já vydělám další milion. A tak sorry, omlouvám se. Děkuji, hajzete za 1000 korun, proč mi hajzete, proč já 1000 korun? Tak tohle už je fakt schizo. Tohle už je fakt schizo. Yeah! Plaší!
Ty vole, to je dobrý, to bude kilečko. Tady je venta, OK. Já si zapnul baterku. Mám zapnutou. Tady nesmíš brát masku. Tady nová něco dělá, tady je mina vlevo. Ale disk. Tady je storage. Hajzete! Ty já slyším kurva, to je ta mina, myslím, že to je tureta. Kdo je schizo? Je můj strejda. On vždycky přijde jenom na vánoční svátky, se říká strašný píčoviny, celá rodina doufá, že nedorazí, že bude nemocný, ale hej, pokaždý je zdravý jako řípa. Já myslím si, že by... Hail to the king, baby. Ty pičo, tak tady jsem teda jako málem zabloudil. Aha. Tamhle je akorát klíč. Počkej, já musím vyzkoušet, jestli mi furt fungují jumpy dobře. Oj, to tam nic není. Jej, já jsem se lekl. Aha. Kdo to kurva aktivoval? Hej. Ty mody jsou docela crazy, jako nečekal jsem, že tady přijde rave. Ha? Haló? Haló? To ještě risknu. Haló? Takže je tady Steam? Co máte za mody? Question mark? Jojje! Dobré, já odjíždím. Hele, jakoby nic moc tam už není. Jo, tady na druhé straně. Je tam hlavně pára, já sám do ní bojím, já sám bojím. Hail to the king, baby. Zatím je to v pohodě, zatím nemám jakoby, necítím se, abych měl nějakou trvalou újmu z tady z toho koupu. Rýsaby hezky tečou, děti už zůstávají tady doma u monitoru, nemám v hlavě tu kočku, co tam tancuje, takže zatím docela... Čipi, čipi, čapa, čapa, dubi, dubi, daba, daba, tu kočku. Odjíždíme z této planety. Serem mě, že jsem na ní skejs! Hajze tady vymýšlí pakárnu jak Snakes. Danku, děkuju za 11 nazdárek. Čer, víte, že doslova jsou teďko všechny suby, kromě Gifted. S 25% slevou, naopak kterýokoliv suba, až na půl roku. Můžete udělat vánoční dobrý skutek a předplatit sami sobě tenhle content na půl roku. To znamená, že si ještě v červnu poděkujete. Protože přijde inflace. Hyperinflační spirála, nízký úrokový sazby a všechno tohle. A vy si budete říkat, a já mám suba za 75 korun zastropovanýho, jak kdyby Fiala ty vole dělal cenu energii. Dodá půl rok sabak Heizlovi, smiley face, naprosto v pořádku. Já jsem si dal půlročního u všech tvůrců, který sabuju už prostě aspoň rok, protože stejně u nich toho saba neruším, tak to takhle ty vole mám rovnou. Myšlenky otravný asi jak Melichar v Lethal Company. No jako píčo, taky bych chtěl nabrat speed, no. A nebejt tu s ním. Já to furt slyším ze stěn. Já to furt slyším ze stropu, já to slyším z podlahy.
Pojď dál od toho, pojď dál. Ty vole, teleporter. Kde to kurva jsem? Já jsem zavřenej! O kurva. Nocturnium, díky moc za 13, Bogano, díky za 38, děkuju, Medoe, díky za 8. Já ti ukážu, kde je ten důvod. Pomocte mi, jsem dole! Kde jsi? Tady, tady dole. Kde dole? Dole, pod tebou, co tady dveře zamčený. Aha, mě to sem portnulo, Pavle, a je tady podle mě pavouk. Jsi se nepoučil, Vojto. Odemkni mě. Já nevím jak. Klíčem, debile! Tohle není sranda, Pavle, Pavle, prosím. Pavle, já se ti už nikdy nebudu smát, že jsi starý. Mám klíč. No, ho, pusti ven. Pusti ven, prosím. Pavle, on se blíží. Pavle, já ho slyším na stěnách. Sračky děláte, ale nepravíte. Já se bojím, buď to fakt odevři. Neko, ten už je blízko. Ten pavouk je blízko. On je blíž a blíž. Hele. Že jsem vtipnej i bez editu Krajlose. Pavle, teď jsem sejmul toho her, teda Hajzeta. Co jsem pro tebe udělal? Počká, ty jsi měl klíč celou dobu? Já tam nejdu. Co ještě Pavel měl klíč? Měl, teď už mě odemykal. Aha, to jsem ho zabil později, kurva. Na, tady máš dárek. Wow! Co padlo? Plastová ty pičo, rýka. Dobrý, 52. Dobrý. Pavle, si ještě jednou zabiješ Hajzeta za to, že je mladý a chce se bavit. Jo, ten Pavel je fakt svině, že sejmul toho Hajzeta, ty vole, jenom prvně už ho srala ta hudba. Já bych to nikdy neudělal. Ale on neví, že já budu koupit další kumbot. Tady někde něco chodí velkýho. Dobrý, já mám pisodovky z vás, to vás můžeme jít. A máš to? Světlo? Já chci zjistit, co tady je. Nemám vůbec, ale nejsme daleko, já myslím, že jsme tak... Jsme blízko, ne? My ne. Něco bylo vlevo? Ne. Pivka! Ujojojoj! Ty blázinku, kdo tam je? No to nevím, podle mě ta svině něco skáče na hlavu. Tak pojď. Jsme blízko, podle mě. Pojď. Já mám pivka, ne, jdeme. Ne, v žádném případě. Tady! Tady, ne. To není ono, tam to je zavřený, tudy má. Já jsem šel emergency, takže já nevím, kudy jste přišel vy. Tady je ký! Aspoň do noti pošlem, keď už se musím kvůli mojím 4 a 6 ročním deťom pozerať na Hajzetov stream. To se přišlo právě za Dono. Kdy bude Far Cry 4 koop? Jdeme pro Boombox, pojď. Už to mám. Další úspěšná spolupráce. Je 6 hodin, no bude 6 hodin. Martine, dík za 50, děkuju Majku za kilečko, děkuju. Dobré, Vojto, už je 6, držíme hůl. Jo, jasně, jsem muted. Bogano, dík za 38, Nocturnium, díky Če, dík za vaše subs, resubs, donos, doufám, že se dobře bavíte, jestli jste napsali aspoň jednou XD počas tohoto streamu, tak povinně tady musíte mít sub, nebo minimálně využít a minimum díčko, jakoby. Alternativně se musíte dělat na jinačího streamera. Jestli si myslíte, že Melichar má větší top D, tak samozřejmě je to velká urážka na cti. Hail to the king, baby. O, jíčka, jsme doma, tady už nikdo nebude. Ty vlajky se musí, ti dva se tak musí hádat, to je prostě střed staré a mladé generace, chápeš to? Nikdy v životě, nikdy v historii tohoto světa asi dvě generace různé nerozuměly. Musí být šílený teď. No. Tak o tom nic nevím.
Easy peasy. Ty jo, to je ono. Kováš se tvoje hovaru, my kde vstáváme na někdo práci. Jakoby, je na píču, že nám někdo vyhodil ty pojistky, no. Ale kvóta bude splněná. No jo, a jak se vždycky lidi zabavili v takovýhle situacích? No hudbou přece, kupujem boombox. No, nebo nespoutaným sexem bez pravidel. No, no. Já ale budu mít, svoje safe word. Hele, Vojto, Melichare, Pavel, my tady celou dobu, co jsme byli mrtví, tak mi říkal do voice... se bouncuje, se... Říkal do voice, že je smutný, že mu nechodí do nejde a že má kvůli tu blbou náladu, co s tím udělá. What the fuck? A proč snitchuješ? Počkej, já mu jdu pomoct. Já mu jdu pomoct. Hajzete, proč snitchuješ? To se dělá? Já mu jdu pomoct. Ne, tak já se mu snažím pomoct, ne? To se dělá? Ne, tak já se mu snažím pomoct, ne? Ne, že smíšíš, že mu Už chápu, proč k tobě dávají obrázek. Protože se ti snažím pomoct, proto? No tak méně mluv a více čiň a pošli mu aspoň lítěl, kurva, ne? Já? No pošli mu lítěl teď, kurva. To ne, já mám top donu už u sebe, nebudu posílat ještě jiným streamerům. Kapeš to? Wow. Kapeš to? Hej, musím se tě výjimečně zastat, Pavle. Moment. To je hrozný, tyjo, to je kamarád, já jsem před třema dníma měl 7leté výročí toho, že jsem byl se svojí partnerkou a Isaac mi nepošla ani litr za to, prostě. Co jsi říkal? Cože, za co, že tě pošlu? Nic. To ti mělo dojít samo, to ti nebudu říkat. Co ti neslyšel, co jsi říkal? No to jako, to je jedno, jako to ti mělo dojít prostě samo, to jsi měl domit sám. Pavle, víš, že já jsem člověk, ty... Kdybys byl můj kamarád, tak bys si viděl, že jsem před třema dníma měl 7leté výročí se svým partnerem. Pavle, já ti každej stream pejtím top dono. Jak, kdybys byl tvůj kamarád? Ty, že mi pejtíš top dono, ty se mi vysmíváš, že žádný nemám! To milíš, to se na to pejtím, abys měl větší! Ok, Pavle, to je na poslední. Možná jsem moc defensivní. Ty vole, boj to, já už vím, jaký to, já už je chápu, co museli jako s námi zažívat. Je to tak? To je strašný. Pavle, jakoby, podle mě, přestaň hejtit. Pavle, nepičuj tady na Hajzeta, Pavle, už jsem se o to postaral. Už jsi klidnej. No vidíš to, Vojtíšek mi poslal 500 korun, sice to není tisícovka, ale aspoň... Co? Dej mi tu lávodu omlátit, dej mi tu lopatu a hru omlátit za tohle. Ty jsi kamarád. Ty jsi tak nevděčnej. Prej, sice to není tisícovka. Ty jsi neuvěřitelnej. Ty vole, Vojto, ten... Ty vole, já chci hrát, já bych byl těžtej, když jste mě nechali si zahrát, kurva. Vojto, ten mým, který jsi mi včera poslal, je tak pravdivý. Je, no, jakoby ty ve dva černoši, ty byli velice relatable. Je tady lopata nějaká ještě? Jo, je tam dost. Berte boombox. Naštěstí my jsme tak moc reformovaní, my se vůbec o top donu nehádáme, protože naši diváci už to mají jako automatický proces, jako reflex prakticky. My se jenom bavíme o tom, kdo má jaký top dono a nebrečíme, že ho máme malý. Je tomu tak. Jako, hajzete, najdi si soupeře nějakýho rovnocennýho, kápeš, kterým budeš mít top dono battle. Ale já nemám s tím top dono. A počkej, to je ten most, na kterým nesmí být dva naraz? Dívej se, jak on tam stojí, on schválně chce, abychom spadli. Pavle, to jsem já ti nic neudělal. Není to mimik, že ne? Paráda! Fláša. Lahvinka. No, vidíš to. Ty pičo, to je ticho, če? To je ticho. Zastávala to a za dobrotu na žebrotu, fakt. Tady v této branži se nezavděčíte nikdy nikomu, vám říkám. Tahle ta práce je hrozně osamělá, kurva. Prdící balónek! Kde? U mě, mám ho. Ty vole, prdící balónek. Dobrý, koukám, je to dobrý. Hell to the king, baby. Kurva je. Říkám, mám prdící balónek. Jsi úplně v opičách, ty vole. Hele, tohle nesmí dostat do rukou Herdin. On by byl schopný říct, že mu to připomíná orgasmus ženský.
Na to já nejsem ready, na tuhle konverzaci. Fakt na to nejsem ready, takže radši mu zamlčíme to, že ho máme, OK? Já přestanu, když ty přestaneš. Já přestal. Bez čepičky? Hele, kluci, koukej, co mám. Ty debile! Ty vole, proč ho to rozsračkoval úplně? Co to je? Pičo, vole, člověk si přijde jenom na takzvaně na prd. A je rozsračkovaný. Kurva, ty vole, jsem po celý místnosti. Já jsem po úplně celý místnosti. To je hustý, já jsem nevěděl, že jsem do té hry namodoval a i po čtvrtou. Je tam lethality, no, ale jakoby Melikarovi to spíš připomíná ty vole jeho výtvory po Klistýru, což je jako... Ty vole, no, vbyl na hotelu. Hele, já tam spím jak Jirkos v tom rohu, po úspěšným Irolu. Teď měl jen do rande za druhým a u nich musíš prostě zadržovat ty prdy, tak došlo ke spontánní kombasci, no. Jako já, no. Co tady děláte? Co? Co je? Ty jsi debil! No tak ty jsi mega píču z Ostravský. Ty vole, já dostala moje mrtvola. Já jsem nevěděl, že v Ostravě je herecká akademie, ty píčo, ale jsi normální rektor. A tak jako najednou... Moment chat, já musím odevřít svůj vlastní chat. Ty vole, tam je Tureta, ne? Tureta, vole? Samá Tureta, na kterou umřel Vojta. Máme? Ne, Vojta byl rozsračkován. Jsem dobře? Ty vole. Hej, ze mě zbyl jenom prdící polštářek. Vojta je mrtvej, kde je Melichar? Však tam byli všude hovna, ty blázne. Ty vole. No ty o tom něco málo víš, no. Rafan, dík za 32, Rob Bob, dík za půl roku, Segway, dík za 2 roky, Pandarian, děkuji ti za 20, Half Dead, dík za 18. Tohle jméno nečtu, nechci ban. Čem máte už všechny dárky na za 4 dny. Máte všechny dárečky, máte všechno ready? Máte všechno ready? Jo, jo, všechno koupený, všechno hotový. V tom případě si určitě můžete dovolit. Udělá Pavlovi radost. Jakože... Za co? Poslal jsi 50, počkat, to jste byl ty? Jo, byl jsem to já. Jo, dobrý. Jsem rád, že tenhle ten item se zachoval, že ho máme na lodi, to je esenciální item. Korun, takže to sedí. No tak to sedí prostě podle našich příjmů, chápeš to? On má 10 000 příjmy oproti mě. Super, jak Melikar dokáže všechno stočit na protože mám málo do nejchle, že jste měl to šat víc. Ty vole, ale víš, že jakoby z něj mluví jenom prostě a jednoduše nízký sebevědomí z toho, že on i já máme prostě nízký top don a cítíme se pomalu jako prostě, jak se blíží 10. hodina, tak jsme neklidní. Žije vůbec? Já jsem jak starý Bruna, ty vole, sedím tady jako Herman Millerů se sekerou. Já se cítím jak Matthew McConaughey ve filmu Mladí a neklidní. Páči furt, nedošel ten smarty kódí. Já dokážu strašně uzavírací závorka. Dokážu normálně bavit a u toho prostě izolovat to, jak Heisen tady šlapé na prdící polštáře. Hele, pojďme se všichni spiknout, protože Heisen má největší top dono, protože prostě ADL a pojďme mrdat jenom jeho. Já už jsem ho pomrdal, já už nemůžu, to mi se druhý nedovolí. Proč tady to má? Jak rozsvítím? To je blázen, když teprve teď zjistil, že to je rozsračkovaný. Minus 32! Ty píčo, novej rekord. Novej rekord, minus ty vole, 32. Ty vole, tady to někdo zaprděl, no sniffa, který kokot to byl, kdo jediný přežil? Heizet. No, právě. Heise tady zandává Vodafone reklamu. Hej, já nemůžu najít ten vypínač, Ne, jde vzadu, ne? Počkej, já si nabiju baterku. Amo. Dobře. Ty blázne. Dobře. Já musím dát k nějakému zdroji světla, ty vole. Hele, a vypne se to znova? Ty seš takovej vocas, já ho teďka nevidím už. Já se, mě to zajímalo. Mě zajímalo, co tam prostě furt jako střílí, když to má být vybitý. Čekat. Vybí. Je,
Pohodě, on už je rovnou toho spínače. To vybouchne, když to nabiješ, ale jinak už je to prázdný. Fuhá. Jak to střílí, ty blázne? Ty to je koko, ty jsi mohl zabít! Do píči, přestaň! Teď je to prázdný. Teprve vybitý. Teď je to prázdný. Teď se to musí nabít. Nenabít. No, teď už je to prázdný. A ty kontrolky nefungujou, vole, ty kontrolky neto, nedělají prostě přesný ammo count, no. Nedělají, no. Takže takhle se cítil ten Jenis, ty vole, u tom pranku. Count, no, to budeme počítat emaře na dalším Rock for People s těma kapelama, co tam zatím jsou, ty vole. Drž. Pavle, Pavle, řekni mi, jaký měl efekt to, jak jsme se tady hádali, bylo to dobrý? Jo, Velikare. Jako, jo, jako, už chápu, proč o tom tolik dáte. Tvoje no, top jako... dono je zatím. Generuje to prachy. To není o tom, aby jsme byli, já to snažím říct, že si říct, že dneska se ke slovu nedostanem, Vojto, co si chtěl. No teď jo, čím víc lidí jsou o penězích, tím víc lidí na ně myslí a tím víc se posílají. Takže takhle slyšel jsi to, Melichare. Jo, no a tím musíme na kompany. Slyšel jsi to? To je docela avšak přelomový, Vojto. Ten Pavel, Pavel si myslí, že reálně jsem nejvíc donovaný streamer, protože o tom nezavřu hubu, že prostě se to jako posilňuje ten efekt. Myslíš, že to je pravda? Ano, protože oni chtějí zavřít tu hubu těma penězma právě. Jo takhle, no tak proto Hajze dneska 3 hodiny nemluvil. Už přistáváme. Jo, odpal to. Tak. To taky můžeš si tou pákou stimulovat anální otvor, ale hlavně musíme já přistát a prodat. Zblázním, já co, jak to našel, ty vole, ten ostý můstek? Kde? Kde se to tam prostě nebyl bere? Ostý můstek, to žádný ostý můstek nebyl. Nebyl, ty vole, to byl anální můstek. Ty hajze doslova to tverkoval. Ale... Vytíral prdelí. Pavle, Pavle, páku. Pavle, musíš Pavle, to nejdřív... Pavle, musíš ne, to nejdřív vybudovat, ty vole. U tý páky, páce. Pavle, musíš ty sexuální vtipy. To mě vůbec nenapadlo doslova, to napadlo jenom tebe. Politický komentář. Tak proč to udělal, jaká je smysl toho, jaká je odpověď? Pavle, ty sexuální komentáře musíš nejdřív vybildit, jinak budeš jak Brunsla, když vidí 18-letou holku. Okej, okay, to prosím, neříkej to, ty vole. Čeka, to potřebuji znát lor, tady tyhle repetitory. Ne, nedělali to tady. Pak jeda. Neodlítejte, jo, čekám na nákup. Všechno běží. Okay. No jistě, další kvota splněná, vole, takhle se to dělá, baby. Já myslím, že Jan Brunslík je docela slušný pán. Ve středním věku. Fakt, jo. Ale tak já o něm nic nevím. No to jsem si myslel o tobě taky, Pavle, než jsme začali hrát Lethal Company, ty starý prasáku. Co ty si o mě myslíš, že jsi ze střední věku, ty vole, to si říkáš, kamarád, opíš. Proč mi koupili dva? Čole, ne, dva ne, prosím, dva ne. Prosím, dva ne. Jo, Matis, díky za 1111 korun českých. Nejhorší rok mýho života, stream mi ale vždy spravil náladu. Let's go. Pane bože. Ty jsi dům. Já. Běžte s těma boomboxama do hajzlu. Teď mělo zahrát to, ano, jsem to já v tu chvíli, kdy vylez z toho pokud. Ano, jsem to já, Tomáš, Lubič, Vrtka. A včera mě na tomto místě oběsil psychopat Bale. Jsem následně byl okamžitě přesunut do pekla. Pekle Lucifer řekl, že takovouhle kudáckou mrtku, jako jsem já, ani v pekle, že jsem byl vyvržen na povrch zemský v podobě obrovského mrtkojního hada. Ale nikdy tak strašně chci odpálit tady všechno. To by zopálili Tomáše Lubiče mrtku, ty! Kdy vlastně se dostanu až na hlasu? Nejsi náhodou ty ten udáváš, Pavle. I have a key! Děkuji, děkuji. Čere, já zkusím Pavlou taktiku. Chtěl bych požádat o... finanční podporu. Tak to je shame, necítíš se teď jako píču, Smelichare?
Ty vole, nebudeš mi zase po streamu psát, hele, měl jsem top dono velký, ale cítím se, jak když jsme dělali TikTok Donate Battle. Shameless. Shamelessness. Doslova vem radši, ty vole, tento, ten Counter-Strike gambling znova. Nečkej mi, Vojto, že ty jsi neměl žádné výčitky. Jakože jsem nikdy nevzal gambu, no? Ne, myslím ten. Ta kuchařská gastronomická hra, během který byl TikTok top donovet. To bylo skvělý. To jsem se smál, až jsem se za břicho popadal. Tebe jenom sere, že Pavel je větší sexuální deviant než ty. Actually true. Actually. Hail to the king, baby. OK, jádro. Tady je jádro. Itemy už jsem vzal a jádro tady necháme ještě. Jo, ještě to necháme. A to už je kardiovaskulární stav, už není. Kde jsou ty dvě chodící předkošky? No, oni tam slaví toto v dolu, podle mě. No, to jako hej. Ty vole, Melichare, já se bojím, že teď HiZ, I heard in my větší top D, já si myslím, že ty vole karty se obrátily. Větší top D, bole, že jo? Ty no fakt, ne, opravdu, změnilo se to. My jsme to dokázali třikrát s sebou, necháme jeden. Ty vole, způsobí. Ale jakoby tohle stanovuje nebezpečný precedens. Tady se já se bojím, chlapci. Vaneso, začni bejti nějakého bohatého donora, že mu třeba pošleš fotky chodidel, nebo že se s ním budeš bavit 30 minut ve vyspu, když bude top donor. Oh, jsem tak pomalý. Já jsem si myslel, že bratr pěstuje v lednici kytky a pak jsem zjistil, že to byly brambory. Tak to je skvělý. Pojď to, já budu chodit s tebou, ty jsi jediný člověk, který tu hru tady hraje doslova. Jo, já souhlasím. Ne, proč? Proč? Proč to ne? Hele, mě je toho Pavla skoro až líto, jakoby, ale teď dostal 3 litry, takže já si myslím, že se má dobře. Víš, jakoby. Musíš vždycky, jakoby, u streamerů musíš vyhodnotit jejich mentální zdraví. Který doslova funguje jednoduše, je rovnice. Čím větší dono, tím větší je mentální ochrana proti hejtu, nebo to, že stream nejde tak, jak by měl. Jo? Nebo i vůči viewcountu. Pavel je teď na stupni 3, to jsou 3000 korun. To znamená, že si můžeš dovolit jeden rychlej vtípeček s tím, že vytáhneš generátor. OK, pokud tu hru. Určitě je zvolený, protože top dono, který já nemám. Ne, je tady vůbec někdo, kdo tu hru chce nějakým způsobem hrát, abychom prostě splnili tu kvótu, co tam máme? Teď my všichni to chceme hrát. Já plním kvótu, já se na ní dostal na Titan. Hajzete! Ty jsi doslova nevylezl ani z lodí minulej rám! Ty jsi ze mě děláš prdel snad, ne? To je pravda, to je pravda. Ty pičo, ty si chceš pouštět videa na YouTube. Ty tyhle pysaný den, ty vole, když neti učumít na ten YouTube pro lidiči, tak prostě si ho spouštíš skrze videoherní perně. Toko, tady pojebáváš! Pavle, já chápu, že to tady vytěkáš, ale teď být mě, tak myslíš, že jsem to neměl. Já chtěl jenom říct, že po 30 je velké rizikové náhle kardiovaskulární. To nejsou ale příjemnější určitě. Jo, to jsem to je vidět, jak jsem příjemnější. Tak jo, kdo je pro masivní znásilnění Hajzeta právě teď a právě tady? Co? Jo, já ho zestříkám. Ne, Hajzete, normálně, já bych ti tak zpíděl. Děkuju za 5 litrů, ty pičo, ACDC, back in black. Budu muset dát back in black. Pojď jo, Pavle, hele, vyřešili jsme Hajzet osle, takže dobrý. Proč vidíte, agar soj, na to jsem dostal peníze, že? Já bavím 3 chaty a demi to nevím, o čem mluvíš. Vaneso, to, že jsi nad tebou a nad tvýma zprávama hodně 4 separátní chaty, doslova neznamená, že je tam bavíš, ok? To je úplně jináčí disciplína. Girl Nick na Twitchi, to je úplně jináčí disciplína. Skvělý nápad hrát týmovou hru se 4 streamerama.
Pavle, já to chápu, no, jako ty jsi to zkazil tím, že jsi to hrál s lidma, který opravdu to chtějí hrát, nebo respektive s tvýma divákama a modama, takže teď máš jako prostě, teď máš laťku nastavenou příliš vysoko. Já jsem prostě nikdy tu hru nehrál v seriózním módu, tak moje očekávání je úplně v píči. Jakoby, ale já se, jako všichni, co sledují moje streamy, ti můžou říct, že ti lidi, se kterýma to hrají normálně, tak to nehrají seriózně vůbec, no, ale fakt, že by docela psuho to ty level. Co máte, kluci? Něco málo. No tak... Jako mohli byste zkusit jeden triádra. No, no. No. Já se snažím být vtipnej. Hele. Prosím tě, Pavle. Bacha, tureta. Já jsem to neviděl. Robotický vysavač s minou. Robotický vysavač. Je hodně klíčů. Hodně ture. Já jsem ten mod stvořil, takže já vím, no. Čo ti jebe, Pavel, doslova mod kryč. Ty jsi náš živitel, Pavle. Bacha. Tohle to je samá mina. Jo, tady se tu chodí. Ty pičo! To ne. Použijte mě, všichni se dívejte. Jdu dál. Pičo, ale... Kurva. Tady ten s rukama. Počkej, nechoďte pryč. Kurva! Poši! Tady! Tak to asi dodal. Tahle planeta nás celkem vypekla a ani jsem nedostal žádný zelí. Ty vole, ty zase krve jako z vola. Říkal na rikale. Přežívá nějak, ty koko. Hail to the king, baby. Už po mně nejde? Aha. Tohle není dietní guláš, to je kedlubna. Už skončil? Ne. Aha, značka, no. Už jako dietní guláš. Chlapci. Nevím, jestli černé. Já se posadu. Nepotrojíte. Zarabám lovem. Koupím si auto nové. Dost hraček. Já. Tohle je konec, tohle je absolutně v píči. Ty vole, já už nemohu. I cannot! To je fakt kokot. A jak neumí chodit přes dveře? Fakt, že ne. Co? Tak to ses posral. Kamo, tady úplně všechno! Takže jsi to fakt dostal za B-word? Ne, já jsem nedostal ještě ani e-mail, že mám unban upřímně. Ani jako to, ani že jsem prošel appealem. Ale jako víš co, je to jedna možná věc. Až vůbec se rozhoduju o tom, jestli dostaneš unban dřív nějaký. OK, na to už mi neodpoví.